Čtuberk. Wow, takže čus lidi, tady Luky no Kuberk a já vás vítám u prvního unboxingu a mám to unboxing s hodinkama. Ježiš, kde je máš? A jo, kde? Takže už je tady mám, už jsem je konečně našel a jsou to hodinky smartwatch s funkcemi, můžu si z toho pouštět písničky, můžu z toho volat, můžu se to zapojit sluchátka, můžu z toho psát SMSky, Facebooková, Messengerová, cokoliv mě napadne a můžu to spárovat s Bluetooth, anebo teda můžu to přes Bluetooth spárovat s Androidem nebo iOS. Musíš do toho furt tak mlátit? To je jedno. Takže já bych řekl, že to můžeme odendat. Jak vidíte, docela hezky zabalený. Nádhera. Kevin dáme. Tak, taky tady máme, debilové, ty vole, poslouchám. Tak jak vidíte, vypadají takto, můžete si tam dokupovat i hřemínky, nebo jak se to jmenuje, tady ty sračky, co vám drží na ruce. A já si myslím, že je rovnou můžeme zapnout. Welcome. Low battery shutdown, takže já samozřejmě mám vyplý, takže já si myslím, že jsme to mohli střihnout, až se mi nabijou. Takže já jsem tady zpátky, nemám to nabitý, nabíjí se to hrozně dlouho, mám něco s nabíječkou a nechci prostě někam jezdit do Prahy, protože teď je zavřeno všude, takže bohužel vám ty funkce asi neukážu. Protože stejně by vám to nic nedodalo k tomu videu, nic by vám to neřeklo. A já si myslím, že takhle pro tento díl by to stačilo. Pokud chcete, abych točil dál unboxingy, mi to napište dolů do popisu videa. Případně hoďte like, dislike, napište proč do komentářů, dotazy mi dávajte dolů pod video. A všechny tyto hodinky pokusím se najít odkaz zpátky a budete ho vidět pod videem na koupení těch hodinek. A já bych se s vámi zatím rozloučil pro tentokrát a zatím čus lidi!